Ahoj děvčata, jsme tu zpět. Dnešní téma, jak začít s běháním. Mám pro vás hnedka 3 rady. První rada, možná ta nejstěžejnější, je najít si tu správnou motivaci. Stanovte si vždycky reálné cíle. Nemusí to být zrovna dokončení nějakého závodu, ale řeknu si, uběhnu v kuse půl hodiny. Budu schopná se vydrápat na ten kopec bez toho, aniž bych přešla do chůze. Nebo jenom 2x týdně se donutím k tomu, abych si šla zaklusat. Je to na vás. Druhá rada. Většina běžkyň, když začíná běhat, dělá tu chybu, že se snaží běžet okamžitě souvisle a ideální doba 60 minut. To je pro začínajícího běžce velice náročné. Proto doporučuji začít kombinací běh chůze v poměru 1:1 a postupně navyšovat. Například můj první běžecký motiv po pauze je 10x 1 minuta běh, minuta chůze. Když nejsou žádné zdravotní problémy, cítím se dobře, pomalu prodlužuju fázi běhu a ubírám na běh. Třetí rada, zapracujte na technice. Velice důležité. A k tomu jsou ideální naše běžecké kurzy.